Kde je? Pojď to podpálit, Konečně se bude fotit a ty si pryč, jo? to podpálit, tak to pan se fotit. Počkej, ale teď nejsi vidět. Já za to tam budu, ale tam dá. Jsi zády k záběru. To vůbec neřeš. A nevím, jestli vůbec to bude vidět. Svítni na to. Bokem, ale, bokem. Ať chceš vidět. Taký prskavky jsou. Tam už je jenom dusík. Protřepej to. Kytla. Hezky, dobří. Dobře, už jsme upálili aspoň jednu. A dobré další. Já neříkám, Ale taky to užívám. Ona tvoří rychle. No, já mám takový divný pocit, že to vykazují fálu. Propadne se. ale hoří dobře. Ale docela to pálí. To je kvalitní televinice. To ty hadry tak to. Ty vodo, normálně mám rychlou. Ale docela to táhne. A jo, už tak pořádně. Teplo bude. Trošku to hřeje. Tohle je hustá. To šláro. To je fajn, Že z něj píčka. Že z něj píčka. To byla hodně velká příšnice, ovšem. Tam všichni je ta tráva, pak to budeme hasit. Hečo, lepka. Jaká lepka. Ten zbytek. Jsem s tou druhou rukavicí. Tak chytme ještě, protože to spadne hleda. Už je vykloupená hle. Je, to měla vyhodit. To ona si pomůže. Já hned pomoct. Vy vyndat, jo, ale no, to jde. To je akorát. To má grád, dobře. To má grád. Nemáte polopáky, náhodou. Kdybych si ho řál, já mám docela hlas. Když je nechtěl. Tyhle, to víš, ne, ale jasno, už to nedá. Jasno. A to lítáme. Ty máma spala? To teď záběru. Pardon. Koren do toho neviděl. Všeho hodně. Má fakt dobrá. Tady jsou lidi, kteří budou radši nasávat, než aby koukali na pálenče. Asi tak nějak. Tak, to bude. No, to už je konec docela. Chceš to? Mají ruky. Tak ale co děláš? Tak já nevím. Mě děláš Tak takhle. jako jsme proto zapálený, ale to bylo taky. A furt nepřestává. Jmének rovná. Jsi moc daleko. Ještě podpaluje pořádně. Se budou divit, až budou mít natřenej plot, viď? Nečervenou. A to žene teda. A ti to Tak a už aby jsme tam hodili další, ne? No, to rukavice. Borně. Víš to rukavici. Ale to rukavice. Jdete fakt opejkat, jo? No. Dobrou chuť. No to jo teda. Víš to rukavice, ne to. Kdo chce červený busty Tam chudinka trošku zasekla. s krásnou křupavou umělohmotnou štupkou. Tady ale je chleba, ne? Nebo není? Chcete salámek? Já nemám. No ten raní. Jo, opí, já bych si dala. Hezky. Bude i večeře. Já bych dal tak.